Nazdar lidi, vítejte u dalšího unboxingu a tentokrát tu máme normální 3x3, je to od Shengshou a je to Linglong. Má asi 46 mm a pojďme se podívat, co krabičky. Nic zvláštního, obyčejná krabička. Tak máme tady takový ten obyčejný plánek vždycky, co dostáváte u 3x3. No, ale to můžeme zahodit. A tady mám Linglong. Už jsem si dovolila připravit si tady svoje vlastní logo, protože na té kostce žádný normální nebyla. Ale já myslím, že co se týče té kostky jako takový, tak je to s ní úplně v pohodě. Akorát, že jsem ji musel malinko povlit, protože byla moc utažená. A no, jinak je fajn. Takže to dostává úplně v pohodě. No. No, každopádně prostě otáčí se s tím úplně fajnově. Ale je to dost lepší než třeba i normální kostka. To je každopádně, že je i relativně hodně levná. Je za necelý $3 a tady mám i na porovnání velikosti s mojí Moju. Je to Weilong a nějak asi o takhle je větší. A barvy má celkem fajn, akorát, že ta oranžová to se občas hold plete s tou červenou, no ale to se nedá nic dělat. Bych se asi musel koupit až nálepky na to. Takže já si teď zkusím jeden solv. Já si teda osobně myslím, že za ty $3 to můžete klidně obětovat. Dopravu máte na Cubes zadarmo. A prostě není k tomu relativně co dodat. Já ji teď používám hlavně jako svoji main a je nejlepší na one-handed solvy. Tak a to bychom měli zatím teda jeden ten solv. A teď se můžeme podívat, co je uvnitř té kostky. Tak, máme teda rozebranou kostku. Nějak takhle vypadá střed. Ten kříž je úplně klasická velikost, akorát, že má menší šroubky, nic víc. A hranový díly vypadá asi nějak takhle. Má tam takový ty drážky, aby se to líp otáčelo. A roh to vypadá jako u Aurory, akorát, že prostě to má kratší tu nohu. A má to fakt docela propracovaný systém s tím, že jak to máte prostě v sobě, tak se vám to nejde nějak rozpadnout. Prostě je to těžké na to, aby se to rozpadlo. Vážně to drží pohromadě úplně parádně. Tak a já jsem zapomněl zmínit, že to má i torpéda, což je u Shengshou docela nezvyklý a drží to fakt dobře. A ta kostka je dokonce i docela nová. A za to, co asi myslím, že je prostě úplně mekoustá. Takže tímto bych se s vámi asi rozloučil. A to bylo teda unboxing ze Shengshou Linglong. Tak zatím se mějte, čau.